Často se setkáme se situací, že se nám zamýšlený záběr prostě nevejde na jeden snímek. Fotografovaný objekt, a je jedno, jestli je to krajina, nebo velká stavba, nebo rozměrná konstrukce, je příliš dlouhý nebo vysoký. A dílčí jednotlivé fotografie by celkovou situaci popsaly jenom neúplně, a to je právě ta chvíle, kdy využijeme panoramatickou fotografii. Jsou možné dva postupy. Každý z nich má své přednosti, ale také nedostatky. Jednou z možností je, že vyfotografujeme jednotlivé snímky v normálním nastavení. Tyto snímky pak slepíme v externím programu. Předností tohoto postupu je rychlost pořízení snímků. Fotografujeme snímky s překrytím a překrytí od oka odhadneme. Pokud se některý snímek nepovede, zbude alespoň několik povedených jednotlivých snímků. Někdy se ale může stát, že si přístroj trošku upraví expoziční parametry a snímky pro soulep jsou nepatrně jiné. V ukázce jsem šipkou vyznačil tuto linii barevných změn. Zvolíme scénický program Panorama, stiskneme spoušť a držíme ji během pomalého pootáčení fotoaparátem. Pro ukázku jsem zvolil dva přístroje z produkce firmy Olympus a jeden přístroj z produkce firmy Samsung. Nevýhodou tohoto postupu je, že pokud dojde ke špatnému slepení v interním programu, a to jsem naznačil na ukázce, nemáme žádný zdařilý snímek. Pokud se objekt pohybuje pomalu a vyfotíme ho dostatečně krátkým časem v normálním režimu, jako je to na první ukázce, bude se předmět jevit jako stojící. Objekt, který se pohybuje rychle, tedy třeba vlak nebo tramvaj, vyfocený normálním režimem, bude rozmazaný a pozadí bude relativně ostré. To je vhodné při nočních snímcích. Rozmazená čára pozičních světel dokreslí zřetelně pohyb. Pro zvýraznění dojmu pohybu za normálního světla je vhodná technika švenkování. Základem je nastavení času na 1/30 sekundy a tažení fotoaparátu ve směru pohybu předmětu při současném exponování. Výsledkem je relativně ostrý objekt s rozmazaným pozadím. Je jasné, že tato technika chce delší cvik a praktické zkoušení. Je vhodná jak pro fotografování aut v pohybu, tak i lidí a vyvolá dojem spěchu. K zachycení úžasného okamžiku, to je třeba výraz tváře našeho čtyřnohého parťáka v akci, skokana překonávajícího laťku nebo letícího modelu, je výhodné použít sekvenční snímání. Nastavení aparátu je zřejmé z ukázky. Prakticky to znamená ve vhodný okamžik trvale držet spoušť stlačenou a fotoaparát snímá až 5 snímků za sekundu. A pak v prohlížeči obrázků v počítači probrat tuto hromadu snímků a vybrat jenom jeden, ten nejzajímavější k dalšímu zpracování, zpravidla ořezu. Blesk
koriguje špatné světelné podmínky. Kompakty mají blesk vestavěný, pouze některé mají možnost připojení externího blesku. Pro nás jsou důležité režimy auto, to znamená, že blesk spouští při špatných světelných podmínkách, které určuje fotoaparát. Režim redukce červených očí využívá několikrát opakované tzv. Předzáblesky. Zornice se při nich stáhnou a nedochází k nežádoucímu zobrazení červené sítnice. Intenzita světla klesá s druhou mocninou vzdálenosti od zdroje světla, v našem případě tedy blesku. Dopadem je, že pozadí fotografované scény neosvětlíme dobře a pozadí je tedy velmi tmavé. Úhel odrazu je roven úhlu dopadu. Následkem je, že při postavení fotoaparátu kolmo proti lesklému reflexnímu povrchu se světlo odráží přímo zpět do objektivu. Vzniká přeexponované, tedy přesvětlené a nečitelné místo na snímku, které již nelze dále upravit. Nežádoucí efekt odrazu světla blesku omezíme tak, že fotoaparát nestavíme kolmo proti reflexnímu povrchu, ale pod úhlem menší než 90 stupňů. Na ukázce je patrné, jak efektivní je tento postup. Při fotografování v místech s vysokou prašností se blesk odráží na jednotlivých částicích v ovzduší. Na ukázce je patrné, jaký bude dopad. Vznikne řada nepravidelně rozmístěných světlých kruhových flíčků po celém snímku. Pokud trváme na snímku bez tohoto efektu, můžeme použít buď režim bez blesku, tedy zvýšit hodnotu citlivosti ISO, současně zvýšit hodnotu EV, dokladných hodnot, a případně také použít stativ. Bez blesku a opravdu si jeho vypnutí před exponováním kontrolujeme na displeji, je při fotografování zvířat nebo na divadelních představeních.